Čekaj, Richard, čekaj. Vincenzo Levan, bojte se. Čekaj, Richard. Bravo, Levan. Výgra. A vítězem tohoto utkání se stává Levan Dulegan. 3-0 for Levan Dulegan. Nyní bych poprosil pana Ladislava Husárika, aby přišel ke Kelly! Budeme předávat medaile ve váhové kategorii do 81 kg. Magime suka Raul. Suka Raul. Baton Levan. Medaile tedy bude předávat pan Ladislav Husárik, třetí na mistrovství světa v roce 89. Video sviřil. Na třetím místě se shodně umístili Darren O'Neill z Irska,